Za hráče a za kabinu tady vítám Petra Lichance. Peťo, gratuluju k vítězství, k postupu do play-off ze 3. místa a prosím tě o hodnocení dnešního zápasu. Tiež zdravím, ďakujeme. No zápas, prvá tretina sa vyvíjala dobre, druhá tiež, myslím si, že sme si to ako ustražili, no a v tretej tam bol ten smolný moment, že prvý gól vlastne sa odrazil od holení a druhý to proste z otočky vyrovnal a trafil presne tam, kde mal, kde bylo město. Tu první třetinu, vy jste ten zápas začali parádně, první třetinu jste zvládli super 2-0, dával si první gól. Čím to bylo, že ten vstup vám tak dobře vyšel? Byli jste rozhraní třeba ještě ze Slavie? Myslím si, že sme mali dobrý pohyb a asi sme boli aj takí uvoľnení, že proste fakt sme korčulovali a išlo nám to dobre. Kombinačne aj proste dozadu sme hrali zodpovedne. Plnili sme vlastne nejaké veci, čo sme si povedali, takže od toho sa to odrážalo celý zápas. No asi se dalo čekat, že prostě v tu třetí třetinu bude hrát úplně o život, protože kdyby se jim nepovedla, nemuseli hrát ani to předkolo. Áno, to sme boli na to pripravení, aj tréneri nám to prizvukovali, že budú hrať o všetko. No a nakoniec sa im ako podarilo vyrovnať, ale našťastie potom Fury to pekne trafil v predĺžení a vyhrali sme ten zápas. Já jsem se trošku zaměřil na tvou hru dneska. Ono se zdá, že ty už si přepnul na ten mod playoff, pořád si před brankou, hraješ docela tvrdě, i když čistě, ale tvrdě. Už je to tak, že jsi přepnul na ten mod? Áno, už sa to blíži, už to je asi každý hráč povie, že to je trošku iná súťaž. A je to tak, no, tam sa už hrá ten hokej trošku inak. Takže dúfam, že mi to bude sedieť a pomôžem týmu čo najlepšímu výsledku týmovému. Dobře, děkuju Peťo, přeju hodně štěstí. Ďakujem aj ja. Děkuju. Ďakujeme.